Havířové, já vás vítám u dalšího dílu pořadu Tady to žije, který jsme se rozhodli natočit v pizzerii Max, protože tady pan majitel na vlastní náklady vybudoval dětské hřiště. Tak se s námi pojďte podívat na to, jak to tady dnes vypadá. Co vás vedlo k vybudování dětského hřiště? No, jak jsem přebíral pizzerii v lednu letošního roku, tak tady ten prostor mi přišel takový celý, jakoby nějak prázdný a jsem uvažoval, že teda něco bychom udělali pro děti a tak mi napadlo dětské hřiště. No ale samozřejmě musel jsem zajít na město, kde mě řekli, jestli teda to spadá do územního plánu nebo to nespadá do územního plánu a nakonec teda jsem se dozvěděl, že je možno vybudovat tady toto dětské hřiště, takže nakonec to tady stojí, jak to vidíte. A měl jste nějaké problémy s tou výstavbou? No, v pohodě to neprobíhalo. Největší problém byl s tím, že nechtěli mi na městě povolit výstavbu plotu, ale nakonec po, dejme tomu, asi 3měsíčním snažení bych chtěl poděkovat pracovníkům stavebního odboru městského úřadu, hlavně panu vedoucímu, panu Petrovskému, paní Matlochové a v neposlední řadě paní náměstkyni, paní Zedníkové, za to, že mě v tom pomohli a nakonec plot stojí a děti jsou schované za plotem. A kolik tak dětí si tady chodí hrát, když je hezky? Záleží samozřejmě na počasí a když je hezky, tak já nevím, 50, 60 i více dětí.